Budeme tleskat. Jo, než zahrajou, tak budeme tleskat. Jo. Ale to je dost smutné, že svatbou končí pohádka. To pak začíná opravdový a nepohádkový život. A opravdu neznáš žádnou pohádku, která by začínala svatbou? Přemýšlím. A jak jim to s princi sluší? Princezna Balelinka si bere prince Kubu a princezna Angelinka prince Jirku. Co se to sem blíží? Strašný šestihlavý drak, ale je nějaký smutný. Tak jsem přišel pozdě. Princové jsou již ženatí. Nebudou si se mnou chodit hrát Nebreč, dráčku, něco vymyslíme. Už to mám. Schovej se a až princezny půjdou spát, odvedeš si prince k sobě a tam spolu budete hrát člověče nezlob se. Tak jo. To bylo krásné, to bylo jídlo. Tak jsem se ještě nikdy nezatancovala. Ale já už jsem unavená. Půjdeme raději spát. Zítra musíme jít se svým princem na náš hrad, že budeme spolu krásně žít. Než prince se ještě radši půjdeme podívat, jestli je ráno. Za chvilku přijde na dobrou noc. Malá noc a koníček princezny Balelinky a pejsek princezny Angelinky chodí po venku. Ale podívejte, jak jsou oba smutní. Pejsku, co se ti stalo? Princezna Angelika se vdala a na mě už nebude mít čas. Moje princezna Balelinka se vdává a Nebuďte smutní, však spolu najdeme nějaké řešení. Tak si představte, že dnes také můj princ Jirka nepřišel. Něco se jim muselo stát. Podívej, tady je rukavička mého prince Jirky. Podívejte, kapesníček mého Kuby. Něco se jim muselo stát. Musíme je hledat.
A teď půjdou domů. Princezny a princové se našli a já už zase nemám kamaráda. A já jsem taky zůstala sám. Se mnou si nikdy nebude hrát. Nebuďte smutní, princové patří princeznám, Na tom už nic nezměníme. Ale vy přece nemusíte být smutní. Pejsek s koníčkem se nastěhují k dráčkovi. a až se jim narodí malá princátka, budete mít určitě plné ruce práce. Jak jsme říkali na začátku, snad každá pohádka končí svatbou, ale ta naše svatbou začala. A jak tedy ta naše pohádka končí? Pojď se podívat do dračí stůle a uvidíš. Bylo, nebylo, za 9 horami, za 9 lesami, co se nestalo. Bylo, nebylo, za 9 horami, za 9 lesami, co se nestalo. Bylo, nebylo, za 9 horami, za 9 lesami, co se nestalo. Dobré odpoledne, dámy, pánové a samozřejmě také děti. Vítám vás na dnešní charitativní akci Děti pro děti. Jejíž výtěžek opět poputuje na hematoonkologické oddělení ve fakultní nemocnici v Hradci Králové. Po představení si budete moct prohlédnout naše výrobky a ochutnat něco malého z naší ochutnávky. Teď už přejdeme k dnešnímu programu. I malé děti mají opravdu veliký talent, o kterém nás přesvědčí v následujícím tanečku, jak krásná je šmoulí zem. Jak to bylo a nebylo za času rock'n'rollu? Tak na to se podíváme do jednoho domova důchodců. Jaro vytáhl dědečky ven na lavičku a vy se teď podíváte, jak to vypadá, když se v
takovém důchoďáku se jdou vysloužilé legendy rock'n'rollového nebe. Starci Petr Janda, Pavel Bobek, Karel Zich a Josef Laufer a babička Petra Janu. Rozpustil jsem Olympik. Cože jsi rozpustil? Olympik. No, to já znám. Jsi pěknej sajrej, co mi děláš šťávy. Hele, Zik. Obrus. Kluci, co to tady povídáte, co? Ale tady starý Janda. Rozpustil prý Olympik. Co tě to provedli? Vysičáci. Už jsem na ně starý. Jo? Chodí hrát teď. S kým? S Hermanovou. Jo, a to je holka. Ta bych včera vyprodala tu Lucernu. Co? Jo, nemá. Tady je. Je. No. No, proudík. Co to? Co já rozpustil? Kdo ti to poudal? To, nebo co? Jo? Tak si to povídaj, máme. Jo.
A Markétka se nám uráčila přijít, ale co to dělá? Stávej! Proč spíš? No, Pohádka bude teprve teď? ale já jsem si ji řekla na dobrou noc. No, tak když už mám za sebou večerníček, tak jsem šla spát. Jakou pohádku? No, povídám pohádku. O červeným prasátku. Ale vlastně ne, dneska jsem měla červenou karkulku. Ale já jsem to nějak pomotala, já vůbec nevím, o čem je. A tak jsem si říkala, jestli by mě ji nemohl někdo naučit. Nevíš o někom? Věděla bych. Teď mají přijít na řadu veverky, který nám tu karkulku rádi zahrají. No, ale jak jsem slyšela, tak oni v tom měli nějaký zmatek. Já jsem teda myslela, že karkulku vždycky snědla babička, vlk rozpálil myslivcovi břicho, no a oni mě to tvrdí úplně jinak. Co já s tím mám dělat teď? To jako jsem měla přepsat pohádkovou historii? To není možný, to snad nejde. Nemáš to v té hlavě trošku pomotaný? Víš co, radši se budeme podívat. Tak jo. Byla jednou jedna haloubka a v ní žila maminka se svojí dcerkou červenou karkulkou. Ale teď už tiše sejte, pohádka právě začíná. Červená karkulka nejstarší má narozeniny. Karkulko! Karkulko! A já zapomněla. Červená karkulko! Co vlastně, maminko? Pojď sem, holčičko moje. Tady máš košíček, bábovku i koláče jsem našla. I tu lahev vína. Babička poslala SMS-ku, že potřebuje dovést náku. Půjdeš tedy za babičkou a to pro všechno jí odneseš. Dobrá. Nebo by se do braveniště v lese zase. Dobrá. Či je to tu vlastně puch? Já cítím bábovku a červenou karkulku. Počkám si na ní za tamhletím stromem. Kdo to tu funí? Že by vlk? A kde je? Je, Pejsku? Týjo, co tady děláš? Ale, já si to jen tak čuchám. A co ty, červená karkulko? Co ty tady děláš? Já jdu k babičce. Ona má dnes narozeniny a slíbila mi, že mě naučí Charleston. Máme něco mít do školy z historie tance. A co pak máš v tom košíčku? Lahvičku vína, bábovku a koláče. A masičko nemáš? Nemám, Pejsku, nemám. Kurňa sakra, to je škoda! Zrovna dnes bych pádil kus masa. Ale už vím, co udělám. Jako předkrm si dám babičku a dorazím se karkulkou. A kde pak bydlí babička? Ale to už není daleko. Půjdeš pořád po
zelené, po 100 metrech odmočíš na modrou, potom na červenou a až uvidíš žlutou, tak tam už bydlí moje babička. Víš co, Karkulko, tamhle je paseka. A tam rostou ty nejkrásnější květiny na světě. Babice by udělala radost, kdyby si je natrhala. Zatím babička sedí u haloubky a čte si opočenské noviny, když jsou zadarmo. Jak jinak? Kulturní rubrika, kde pak to je? Ano, je to tady. Babička, známá též jako červená Karkulka nejstarší, se v plné svěžesti dožívá požehnaného věku 90 let. Blahopřejeme a zůstáváme s pozdravem. Lesu zdar, mysliveček René Smrček a jeho zvířátka. Hezky to ten René napsal. Moc hezky. Zaťukalo ráno, podívej se honem ven. Nevíte, kdo to tu zpíval? Cože? Vlček, ale ne. To hledá mysliveček Smrček. Smrčkou jste to vy? Jsem to já, jak jsem mladá, i když špatně vypadám, stále mám fišku do očí a pár vrásek u očí a nechaj prda. Četná babička byla ale tvrdá. Teď si počkám prostě na něco sladoučkého, prostě na zákusek. Dobrý den, babičko. Maminka ti posílala pičku vína, bábovku a koláče. A tady jsem ti nabrala kytičku. Naučila bys tě, prosím tě, Charleston. Babičko, večer mi splníš přání. Natoč svůj stařičký gramofon. Zanech teď na chvilku 4 slování. Všechny se nějaký Charleston.
sladká, má panenka hladká, to je hustý lidi. Nemám, babičko, už jsem dal pejsek, nejsem přeci pojízdná prodejna. A babičko, proč máš tak velké uši špičaté jako on? Nechala jsem si udělat plastiku v růžové zahradě. Teď se to nosí a pojišťu na to proplácí. A babičko, proč máš tak velké oči? No, abych mohla číst ty tvoje samostní karkulko moje. A babičko, proč máš tak velkou pusu? Ale to je dlouhá historie. Pojď za mnou do chalupky, já ti to povím. Pokud takhle to mám, že si tě napí nedám. Já jsem malý mysliveček, sotva pilu nesím. Já jsem malý mysliveček, sotva pilu nesím. Hodím svým přes rameno a pospíchám lesu. Hodím svým přes rameno a pospíchám lesu. Přišel jsem tam časně známá, byla ještě rosa. Přišel jsem tam časně známá, byla ještě rosa. Sedl jsem si pod stromeček a poslouchám kosa. Sedl jsem si pod stromeček a poslouchám kosa. Kdo to tady chrápe? Že by motorová pila? A nebo babička? Víš co, Pilko? Půjdu do chalupky a přesvědčím se sám. Babičko! Vůdná sežral babičku! Skočí, že ho bojí břicho, jak byla tvrdá. Ale víte co? Mám nápad. Ať se mu to líbí nebo ne. Půjdu do chalupky a tomu zašivenému, já nevím, jestli to je pes nebo on, rozpářu mu prostě to jeho hnusný zašivený břicho. Budu se s tím dlouho pár, hned ho začnu pilou pár. Říz. Ty víš moc dobře, milá, proč mi tolik utrávil? Teď jsem se posunul, už to půjde. 1, 2. A 2. Děkuji ti, myslivečku. Děkuji ti, René Smrt, já ti také děkuji. A co teď s tím vlkem uděláme? Vy, s karkulkou, zašijete do břicha prázdné lahve od vína, co tu babička za ty roky vytřídila. A já se na tím půjdu podívat, co nám maminka na košíčku připravila. Píchy, ať nám dojde líp a líp. Šiju, břicho vlka, už nás nikdy nekulesná. Tak, babičko, teď si půjdeme přidupnout. A karkulka se může jít učit na švadlenu. Mám moc pěkný stech, anebo na chirurgii, kdyby jí ten učňák nebavil. Pí, já ti pí, cítím se na chodícím kontejnerem.
To nebude. Díky Myslivečkovi se podařilo babičku s Karkulkou zachránit. Myslivečku! A my mu za to dáme co? My mu za to dáme diplom, medaili a novou pilu, protože tu starou se zničil na vlkovi. Děkuju moc krát děkuju, to nemyslel. Zazvonil zvonec a pohádky o červené Karkulce je konec. Vidím město veliké, jehož sláva měst se dotýká. Bivoj a kanec, to bude tanec. A co teta, naše sestra? No, teď vám naše nejmenší vlčata zahrajou scénku Praotec Čech. Dnes vám povím o samotném zrození českého národa. Je to sice legenda, ale moc hezká. Můžete si sednout. Slované vyčkávali mezi Myslou a Dněprem na to, kdy konečně budou moci vyrazit do Evropy. Kdy už půjdeme. Všichni už jdeme, tu pořád prdneme. Nic uspěchat, hele, zase. Můžeme vyrazit. Už tam budeme. Tak třeba není to daleko. Třeba nebude tam foukat. Vlečte a pohodlí. Hele, kopec, vylezeme na něj a rozumíme se. Půjdeme k moři.
tobě Čechy. Kdo je pro? To je dobrý nápad, jsme přece všichni Češi. Kdo neskáče, není Čech. Kdo neskáče, není Čech. William Shakespeare narodil se, nevím, skládal komedie, ne, i tragédie, ne, divadelní hry, já nevím, tak radši jeho dílo. Být, či nebýt, to je to, oč tu běží, ale co to bylo? Můžeš mě vysvětlit, co se to tu zase učíš? No, dozvěděla jsem se, že nám Berušky zahrajou hru od Shakespearea, tak jsem ji ponaučená, ale vůbec nevím, co mám tam zařadit. No, jenom, že nám nezahrají Hamleta, ale Romeo a Julie. Tak já se jdu přiučit. Plavu si a nevím jak. To je dneska ale krásný den. Slunce nám svítí. Ale za chvilku přijde otec, tak sednu a počkám na něj. Pomoc! Pomoc! Já se tady topím! Slyšeli jste to? Někdo volá o pomoc. To je ale hezký mládenec. Vládě se topí a nikdo nezachraňuje. Nedá se nic dělat, musím za ním skočit já. To už jsem v nebi? Ne, ty jsi anděl! Jsem ještě pořád na zemi a já jsem Julie Kapletová. Roma Monte, těší mě. A asi bych ti měl i poděkovat. Děkuju. A víš co? Zvu tě na pohár. To není dobré. Naše Julinka s tím příšerným Montekem. Když tu jejich rodinu absolutně nesnášíme, s tím se musí něco udělat. To není dobré. Náš Romeo s tou příšernou Kapletovou, když tu jejich rodinu absolutně nesnášíme, s tím se musí něco udělat. Monte. Kapule. Romeo domů. Julie domů. Doma budeš a Romem už tě nechci ani vidět. Doma budeš a s Kapletovou tě nechci ani vidět. Já jsem tak nešťastná. Jste si na pomoci svého Romea. Půjdu do kláštera. Nikdy se mnou s něj už nikým nepromluví. Já jsem tak nešťastný. Jestli si nebudu moci jít moji milovanou Julinku, tak půjdu na vojnu a už mě nikdy nikdo neuvidí se smát. To se ti líbí? Vidíš, jak je Romeo kvůli tobě nešťastný? Tohle se ti líbí? Vidíš, jak je chudák Julinka kvůli tobě nešťastná? A to teda ne. Podejme si ruce a usměřme se. Tatínku, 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 tatínku. Budeš dědečkem. Jirka! Můžeš, co je? Romeo, pan Kapletný bude dědečkem. Nevíš o tom něco náhodou? A měl by? Je to pravda? Ano je. A kdy k nám teda přiletí ten čáp? Pozor, už letí.
nechce jít po mně. A kdy si mě teda vezmeš? A třeba hned? A tak to teda bylo, anebo nebylo, kdo ví, hlavně, že to dobře dopadlo. Jak jste si již na začátku mohli všimnout, i malé děti mají opravdu velký, ale opravdu obrovský talent. Proto nám ještě jednou zatancují. Úžasný, ale opravdu, to mě opravdu velmi dojalo. Úžasný taneček s názvem Tábora. No ty teda zrovna. No se podívej, jsem bos nebo vlastně bosa. Ale Veru, ty to vůbec nechápeš. Teďka přijde prostě naprosto speciální tanec, jsem bos. Ale předtím si vemu ty úžasný škůly, protože ty se mně fakt vážně líbí a překáželo mi velkýmu bosovi, který určitě bos nebude. No to určitě ne. Bas, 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 bas.
Neboj, speciální vraždu, staroegyptskou. To by mě teda zajímalo, jaký je v tom rozdíl. No, opravdu velký. Uvidíme. Hodně moc vraždění, což vlastně i sebevraždění a přitom i samotné královny. Přicházejí myšky, které nám zahrají Kleopatru. Musím mi tím ubohým řemeslníkům zvýšit plat. Proč? Můžu si snad koupit nové šaty a nakrmit své lvy. Víc to může být velká spoura. Jaká spoura? Vždyť jsme se všemi přátelé, když jsem tak bohatá. Ale? Žádné ale. Královně se neodmlouvá. Ženská jedna opadnutá. Tebe jsem tu ještě neviděl. Kdo jsi? Svá Marka Antonia. A já slyšela Kleopatry. To je dneska krásně. Má paní, mám pro vás psaní. O, jaké psaní. Julius Caesar je mrtev. O. Milá Kleopatro, tady jsem vám přivedl velblouda. O, velblouda. Budu mu říkat Julius. O několik let později se strhla velká námořní bitva Marka Antonia a Kleopatry proti Octavianovi. Boje trvaly několik dní a nocí a o výsledku měl nakonec rozhodnout samotný souboj vládců. Antoniovi poslala zakódovaný dopis, který si Antonius zřejmě špatně vyložil a pochopil jej tak, že Kleopatra spáchala sebevraždu. Slovo zabij mě. Proč, můj pane, proč? Ve své paní nezabíjí, to radši zabij sám sebe. Antonius tedy sám nalezl na meč a tím měl ukončit svůj život. Tady něco nehraje. Cezare Apor, ale ne, Apor. A to je jedno. Zase spíš. Má paní. Marcus Antonius se pokusil o sebevraždu. Mám já na ty chlapy ale smůlu. Podej mi prosím zlatou koubru. A teď jsme tady zbyli jenom my tři.
Teď nám jako každoročně přijde zazpívat Livča Kuchařová. Tentokrát to bude bouda od Marie Rotrové. Dobrý den. Abych vás chtěla všechny pozdravit, chtěla bych poděkovat všem skautům za pozvání, že tady zase tenhle rok můžu zpívat. A možná bych nakonec jenom chtěla popřát všem dětem z fakultní nemocnice Hradec Králové, aby se všechny co nejrychleji pozdravili. A zaspívám dneska písničku od Marie Rotrové, jak už bylo řečeno, a jmenuje se Bouda na hororu. Já už to tady dneska vážně zabalím. Počkej, to chceš právě teď zabalit? Ale jo, máš pravdu. Dneska to ještě pořádně rozjedem. A víš co, náš tanec věnujeme naší milí Radce z knihovny. Ale i všem ostatním.
Tak tímto bychom rádi zakončili dnešní odpoledne a pozvali bychom rádi na ještě paní doktorku Chládkovou, kdyby byla tak hodná. Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové. Nejprve mi dovolte, abych na pódium ještě pozvala své spolupracovníky, pana doktora Homolku a moje sestřičky Evičku, Radku, Naďu a Marcelku, protože medicína je týmová práce, rozhodně to není one woman show, takže prosím, jestli by přišli za mnou. Vážené dámy a pánové, milé děti, dovolte nám, abychom poděkovali opočenským skautkám a skautům za milé pozvání na benefiční představení. Jehož výtěžek je už po mnoho let věnován dětem z hematologického oddělení fakultní nemocnice v Hradci Králové. Všichni jistě budete se mnou souhlasit, že benefiční představení se dětem moc vyvedlo. Obdivovali jsme výkony herců, zpěváků, tanečníků a určitě nejenom děti, ale i my dospělí jsme si to představení skutečně užili a budeme si domů odnášet dobrou náladu. Já bych vám moc ráda poděkovala za podporu pro nemocné děti a v loňském roce za váš finanční dár jsme zakoupili 2 nové televize na pokoje našich pacientů, protože změnil se způsob vysílání, takže ty staré televize jsme museli už zlikvidovat. A také moc ráda bych poděkovala dětem za krásné dárečky s velikonoční tematikou, které dělaly radost nejenom dětem s krevním onemocněním, ale dětem na celé klinice. Dovolte mi, abych vám popřála krásné jarní svátky, hodně zdraví, spokojenosti a radosti a dětem krásné zážitky v jarní přírodě a spoustu dobrodružství. Moc se s vámi těšíme příští rok. Nashledanou. Děkuji vám.
A toto je opravdu pro dnešek vše. Děkujeme vám za pozornost a zase za na charitativní akci Děti pro děti.